V souvislosti s tragickou dopravní nehodou studentů střední školy v Ústí nad Labem uspořádal Ústecký kraj ve spolupráci s krajským ředitelstvím policie a krajským pracovištěm ministerstva dopravy BESIP Safety Show neboli veletrh prevence pro mladé řidiče. Pozváno bylo 12 středních škol z Ústí nad Labem. Řidiči čeští jsou hodně neukázení, patříme mezi nejhorší čtvrtinu Evropy. A nejvíc riziková skupina je právě jsou mladí řidiči, kteří mají dílku držení řidičáku do 2 let. To znamená, nejvíc bourají, mají nejtěžší následky. Takže jsme se pokusili udělat takový zajímavý program, kdy si všichni budou moct po nějaký krátkým povídání s opravdu drsnýma videama, kdy si všichni budou moct vyzkoušet, jak to vypadá, když si sednou za volant pod vlivem drog, jak to vypadá, když budou mít 1,5 promile alkoholu v krvi, jak to třeba vypadá, když mají nějaký posttraumatický stavy, kdy teda spadne, má otřes mozku a chce si sednout, nebo jít přejít silnici, nebo sednout za volant, tak jak je to vlastně špatný všechno tohle konání, jak je to nebezpečný nejen pro ně, ale pro ty okolo. Vnitřní prostory budovy krajského úřadu zaplnili na 2 dny motocyklový a automobilový trenažér se simulací jízdy městem i mimo město s řešením krizových situací v silničním provozu. Návštěvníci se mohli také díky speciálním brýlím vyzkoušet, jak vidí svět člověk pod vlivem alkoholu nebo drog, a připravena byla rovněž simulace otřesu mozku. Účastník se dostane do stavu první fáze komoce mozkové, to znamená vlastně otřesu mozku. A v tomto stavu musí absolvovat hned několik věcí. Od prostorové orientace po jemnou motoriku přes grafomotoriku a další věci běžného života. A to jsou právě situace, kdy si mnozí uvědomí, jak zrádný je ten stav té první fáze otřesu mozku, kdy se mnozí snaží zpátky sednout na kolo, nebo když se uhodí třeba na schodech, tak řeknou ostatním, ne, mně nic není, já jdu domů, a praští sebou v podstatě až za pár minut. Venkovní prostory komplexu krajského úřadu sloužily k vyzkoušení situace při převrácení vozidla na střechu při dopravní nehodě. Když budete nebezpečně řídit, dopadnete asi takhle. A k simulaci nárazu vozidla při rychlosti 30 km do pevné překážky. Bylo to úplně super, fakt to byla celá sranda, ale nechtěla bych to zažít naživo v autě. Myslím si, že to bylo dobrý, ale ve skutečnosti to bylo asi horší. Studenti také testovali své schopnosti při parkování na přesnost. To bylo samozřejmě určeno jen držitelům řidičského oprávnění. Jede dopředu, kde se mu změří zastaví, kde se mu změří vzdálenost od nárazníku k tomu kuželu, potom couvá, změří zastaví, opět se změří ta vzdálenost, která se sčítá, a ten, kdo má nejmenší vlastně číslici, nejmenší hodnotu, tak vyhraje. Jsem rád, že se nám podařilo sehnat hezký ceny od různých firem, a vyhlásíme, až teda to všechno skončí, tak vyhlásíme vítěze a předáme to vítězné dámě a vítěznému klukovi na škole příští týden. Program Safety Show doplnila ukázka techniky, výstroje a vybavení policie.